Tak jsme zpátky po 10 letech. To je, vidíte, tady máte Kameňákov jako na dlani. No jo, bohužli. Odsud se ta demokracie bude dělat sama. To jsem já, Pepa Novák, a jsem teď starosta. Nepíše se zasraný zastupitelstvo, ale zasraný zastupitelstvo. Mám sekretářku i tajemníka, který mi občas dělá i řidiče. Co je Bohouši? Prosím vás, pane starosto, nebyl byste tak laskav a neroztlačil mi trošičku. Bohouši! Vilma odjela jednoho krásného dne za Julčou do Austrálie, takže jsme zůstali s Pepíkem sami. Jenom říkala, že ji včera málem znásilnil lovec krokodýlů. Ale chlapskou domácnost zvládáme s přehledem. Co bude k snídani? Vajíčka jsou zdraví a jsou hned. Kurňa! Pepane, a tobě to nevadí být takhle dlouho bez ženský? Ne, proč? To je vlastička. Myslí si, že potřebuju ženskou. Nebo co? Ahoj, Pepane. Co je? Nemáš česnek? Ne. Z Pepíka mám radost. To je Novák, mám Fíron. Tak se uči a pokračuj. Ve škole mu to kurňa jde. Jak to šlo? A asi chodí někam do skauta, protože sbírá nějaký bobříky. To je brutální bobr. Jeho kamarád Vincek je taky slušný kluk. Vnuk Karla, toho si určitě pamatujete. Stejně mi temperament na nic lidi už dneska ani neprcají. Chodí do nějakého botanického kroužku, kde pěstuje kytky. Z Vinckova táty jsem udělal šéfa městské policie. Jestli tě někde s něčím někým chytnu, tak ti takovou vrazím, že ti ani ten tvůj Google nenajde. Požádal mě o to Leo. Jo, a když jsme u Lea, tak ten je teď v lochu. Návštěva. Taky řekněte, že nejsem doma. Zabil jsi tu svou tchýni. Otrávila se houbama. Kurňa, teď má celou hubu od krve. Tak, to je náš Kameňákov po 10 letech. Hezky. Každý z nás je blázen, políbenej, všichni v tom lítají více bolí. Každý z nás je blázen, potrefenej, všichni se smíchem válej. Blázni mají svátek, nejenom pátek, výbuchem zátek, průšvihu pár oslaví. Máme, dávno to známe, ten, kdo srdce láme, jo, to je cvok, selví. Kde kdo z nás je blázen, potrefenej. To bude mazec. Tak od 10. října se na vás těším. V kině, kurňa.